Já bych mohl dělat kanoistiku celý den, každý den. Ale není prostě... A tak já vás rád uvidím v Nymburce. My máme takovou nejlepší loděnici na světě. Takhle, já se teď nechystám nejbližší. Ne, ale ne. Klidně vás rád nestačil uvidím. Nestačil ten paddleboard podělaný. No. Pak se ukázalo, že byl blbě nafouklej. No. No tak já vám tu kánu, ona se nedá nafouknout, ona je teda celá z karbonu nebo z laminátu, ale připravím vám tu nejlepší a když budete mít čas, že bych přejte. Ne, já bych potřeboval pro dva. Tak dáme pro dva, i pro čtyři máme. Já posadím mi uši dopředu a pojedu jako inčučunán. Víte co, ona bude sedět na špici a povlajou jí vlasy. A já pojedu a řeknu, tak co? A ona řekne, já věděla, že to je výhra. Budu mít zlatou, ne olympijskou, ale zlatou, takovou zlatou sobotu třeba, nebo ne?